Hey, you want me to make? Sure. Dear Heavenly Father, thank you for the Sabbath opening. Drahý nebeský Otče, přicházíme ti děkovat dnešní večer za sobotní den. Thank you that in these quiet hours we can all come together again to talk about you. Děkujeme ti, že v tento krásný klidný večer můžeme se scházet u tvých nohou a můžeme přemýšlet o tvém slově. Help us to gather energy and joy from the Bible. Pomoz nám, Pane, radovat se z tvého slova. Because the Bible is bringing back the times when you were on earth. Protože ona nám přivádí živě ty zkušenosti, které ty jsi prožil tady na zemi. And every time we think about you, we are happy and joyful. A pokaždé, když o tobě přemýšlíme, tak jsme radostní. In the name of the Lord Jesus we pray. A za to ti děkujeme ve jménu Ježíše Krista. Amen. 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 Tonight we already had a nice meeting and we've talked and so we opened the Sabbath together. Dnes večer jsme začínali sobotu krásným koncertem písní Jonathana Oriele. So we are not gonna be very long. I'm rather trying to make it a little more personal. A dnes nebude dlouhé poselství, ale určitě to bude něco osobního. And we are gonna talk about three people that have met Jesus. Budeme hovořit o třech lidech. While he was on earth. Kteří se setkali s Ježíšem zatímco Ježíš byl tady na zemi. And something similar in all three situations happened to them. A ve všech těch třech setkáních se něco podobného stalo každému z těch lidí. I'm gonna take them in a certain order that's not chronological as they appear in the Bible, but that's not important. A já budu mluvit ty příběhy, není to úplně chronologicky tak, jak to bylo v Biblii, to není ale to podstatné. First of all, we're gonna talk about two sad, weary people that left Jerusalem on a road together. Nejprve si povíme příběh o dvou smutných lidech, kteří odešli z Jeruzaléma zklamaní. And as they were talking and debating about the last few days' events, a tak, jak hovořili a debatovali o posledních událostech, somebody unknown to them joined them as they went. Někdo, koho oni neznali, se k ním připojil na jejich cestě. Now, they didn't recognize who it was. A oni nerozpoznali, kdo to byl. And this was on purpose. A to byl záměr. Because what was important was the discussion, not the person at first. Protože to, co bylo důležité, to byl ten rozhovor a ne přímo ten člověk. But they were talking about what happened to the Lord Jesus in that Friday when he was crucified. Oni v tom rozhovoru hovořili o tom, co se stalo jejich pánu Ježíši Kristu v ten pátek, když byl ukřižován. And they were very sad. A byli velice smutní. Now, it is very rare when people talk about the Lord Jesus and they are sad, they are not happy. Je to málo kdy, kdy lidé hovoří o Ježíši Kristu, ale jsou smutní. Usually people that talk about the Lord Jesus should be happy. Většinou lidé, kteří hovoří o Ježíši, by měli být radostní. And as if the Lord Jesus couldn't stand it anymore, seeing people talking about him and being sad, he joined them. A protože Pán Ježíš jakoby to nedokázal už snést, když lidé hovoří se smutkem o něm, tak se k ním připojil, aby je povznesl. Well, the problem he had was not that they were talking about them, about him, but that they were totally misunderstanding what happened to him on Friday. A ten problém nebyl ani až tak o tom, že byli smutní, ale to, že totálně neporozuměli tomu, co se mu stalo ten pátek. So he started to explain to them that what happened on Friday was God's plan. It was not the biggest misfortune that they ever saw. A tak on jim začíná vysvětlovat, že to, co se mu stalo v pátek, to nebylo nějaké neštěstí nebo něco, s čím by se nepočítalo, že to všechno bylo předpovězeno. And they, when they understood the idea that what happened was in God's plan. A když oni poroz,
nerozuměli, že to, co se stalo, to vlastně bylo v součástí Božího plánu. Even though they thought it was the biggest tragedy they ever saw. I když si mysleli, že to byla ta největší tragédie, jakou kdy viděli. They started to be interested in the discussion with a stranger. Tak začali se zajímat o tu diskuzi s tím cizincem. And as they went, they wanted to hear more. A jak to pokračovalo, chtěli slyšet více. At this point, the stranger pretended to go to another village. A v té chvíli ten cizinec jakoby šel dále. But they said, no, stay with us tonight and eat with us. And they invited him and they insisted for him to stay. Ale oni mu říkají, neodcházej, zůstaň s námi přes noc a povečeříme spolu. If they would have never insisted, they would have never known to whom they talked. Kdyby nenaléhali na něj, tak by nikdy nevěděli, s kým to vlastně hovořil. Very interesting, right? To talk to the Lord Jesus and you don't know who he is. Velice zajímavé, že? Když hovoříte s Ježíšem, ale nevíte, že je to on. And only that their hearts were changed from sadness to joy, they couldn't let him go. They felt no. We have to hear more. We have more questions. Why is this possible? A protože najednou, když s ním hovořili, jejich srdce začala hořet a chtěli slyšet více, tak proto mu říkají, zůstaň s námi, nechoď dál. The suspense, the surprise of the whole scene is the fact. A tím překvapením na té celé scéně je that as soon as they realized who he was, že jakmile si uvědomili, kdo on je, he disappeared. Tak on zmizel. What does that tell you? Co vám to říká? What was he trying to do for them that night that was accomplished without them knowing who he was? Co se snažil dosáhnout u nich, aniž by jim zjevil, kým je? Keep that in mind because it is very interesting. It is surprising. As soon as they recognized who he was, he made himself unseen by their eyes. Zachovejte si to v mysli, protože on jim vysvětluje všechno o sobě a o svých prorocích a ve chvíli, kdy oni ho poznají, porozumí mu, tak se skryje už před jejich zrakem. But just based on the story of the Old Testament that he told them about how he was supposed to die on that Friday and the fact that God purposed him to die for their sins. Ale už jenom to, že jim vypráví ty příběhy od Mojžíše, celý starý zákon, všechny, které ukazují na něj. A pak, jak se to plní na kříži. Change their whole attitude from sadness to joy. Že on musí zemřít za jejich hříchy, tak najednou ten celý jejich postoj se ze smutku mění v velkou radost. And they immediately they had food before them and they were supposed to eat. A oni měli před sebou jídlo a měli se najíst. But question, did anybody eat anything from the table? Ale otázkou je, jestli vůbec někdo z toho stolu ten večer jedl. No, that question is obvious. A ta otázka je jasná. They didn't even touch the food. Oni se toho chleba ani nedotkli. Why? Proč? They had no time. Protože neměli čas. They had to go back. Museli se vrátit. Well, they just came from Jerusalem. Why go back? Když se právě vrátili z Jeruzalému, a proč se měli tady vracet zpátky? You see what a change it can do what you know. Vidíte, jakou změnu s vámi může udělat to, když něco víte. They suddenly didn't need food. They didn't worry about the darkness outside. They were not weary anymore. They were not tired. They suddenly knew something that made them so happy. Najednou neměli hlad, najednou si nedělali starosti z toho, že je večer, že je tma, že je to daleko. Najednou měli něco, co v nich hořelo, plnou radosti. They wanted to tell their friends in Jerusalem what they found out, that Jesus is alive. Přáli si říct svým přátelům v Jeruzalémě to, co zjistili, že Ježíš je živý. Not only that he's alive, but that he's sacrifice on Friday, 2 days before, was not a mistake or an incident that escaped God, but it was the plan of God for them. Ale nejenom to, že je živý, ale i to, že jeho oběť v pátek
to nebyla nějaká náhoda anebo nějaké neštěstí, ale že to byl Boží plán pro záchranu z našich hříchů. But it's surprising how their attitude drastically, dramatically changes because of what he talked on the way. A tak je to opravdu velké překvapení, jak jejich postoj se náhle změnil jenom díky tomu, co s nimi Ježíš povídá po cestě. Now these people were disciples of Jesus. They knew a lot about Jesus. A tito lidé, to byli učedníci Ježíše. Oni o něm věděli mnoho. But they did not know whom they were talking to. Ale oni nevěděli ze začátku, s kým hovořili. A second person that I want to meet tonight in his experience of talking to Jesus. A druhá osoba, o které chci dnes večer hovořit, o jeho zkušenosti s Kristem, is not a disciple of Jesus. Už není Kristův učedník. But he became, or they became, we are not sure now if it's one or two people. A nevím teďka, jestli je to jeden člověk nebo dva, ale stali se Kristovými učedníky. They became eventually disciples after this experience. A po té zkušenosti setkání s Ježíšem se stali Kristovými věrnými následovníky. The scene is very simple. They crossed a lake in a boat with the Lord Jesus. A vy si možná vzpomínáte na ten příběh, když učedníci jedou přes jezero na lodičce. And when they arrived on the other side, they heard some unhuman screams. A když se blíží k břehu, na druhou stranu jezera, tak slyší až nadlidské, nelidské skřekoty a pištění. And the Lord Jesus was walking on the shore toward the hill, and the disciples were already back in their boat. A Pán Ježíš jde po tom břehu naproti těmto dvěma posedlým a učedníci utíkají zpátky do člunu. They already untied the boat and let it go on the sea back on the water. A už celý ten člun odvazují a chtějí vyrazit na břeh, teda na moře zpátky. Now, these disciples have been in very dangerous times in their boat on the water. A tyhle ty učedníci to byli stateční muži, protože to byly daleko více nebezpečné situace, které oni zažili na vlnách. But this time it was safer in the boat on the water than on the shore with Jesus. Ale tentokrát se nacházeli v situaci, kdy si mysleli, že budou bezpečnější na vodě, než na břehu s Ježíšem. Now, sometimes we feel the same, right? A někdy se cítíme podobně, že? With Jesus it seems to be sometimes dangerous to stay. A jako by to někdy bylo nebezpečnější zůstat s Ježíšem. Nevertheless, it's never real. It was safer if they would have stayed. Nikdy to není, ale tak skutečné. Jak to vypadá, protože jsme vždycky ve větším bezpečí, když zůstaneme s Ježíšem. But they were not so far not to hear and see what happened because they wrote in the Bible later. Ale nebyli jste až tak daleko, aby nemohli tu scénu popsat, protože nakonec ten příběh popsali do Bible. Because they heard and saw the screaming people coming toward Jesus raging like demons. Protože viděli a slyšeli, jak ti lidé utíkají k Ježíši a ti dva posedlí a křičí a ječí na Ježíše. Now the demon possessed cannot touch Jesus because he wants to ask for help. Ale ten posedlý démonem nemůže Ježíše ani dotknout. On k němu utíká s touhou poprosit ho o pomoc. But when he opens his mouth to ask for help, ale když otevře ústa, aby ho poprosil o pomoc, to be freed from the demons, aby byl osvobozen od té moci démonů, the demons take over his mouth and talk to Jesus through his voice. Démoni ovládnou jeho ústa a hovoří k Ježíši hlasem toho posedlého. That is incredible for our understanding how that can take place. To je těžko tomu porozumět, jak se něco takového může stát. But it happened and it must be true. Ale stalo se to a tak to musí být pravda. And when they wanted help, they shouted against Jesus, the demons shouted, and they were kind of angry that Jesus came on that shore. A tak když ti posedlí chtěli pomoc,
tak démoni v nich křičeli proti Ježíši, protože byli nazlobení, že Ježíš přišel právě na ten břeh. So you know the story, the demons asked permission to go into the swine, into the pigs. A vy určitě ten příběh znáte, protože ti démoni si požádali, aby mohli vstoupit do těch prasat. Interestingly enough, they were allowed. To je, co je zajímavé, že Ježíš jim to dovoluje. And then the whole herd of pigs, not knowing how to swim, of course, perished. A pak celé stádo vepřů, kteří asi neměli plavací kurz, tak holt se v tom moři utopili. And the pig keepers, the herd keepers of the pigs. A potom přišli ti majitelé těch stád vepřů. Went and told the people what happened, and the whole town asked Jesus to leave. Přicházejí, aby řekli celému městu, co se stalo, že Ježíš zničil jejich stádo vepřů, a ať teda jdou a vypořádají se s ním. A tak Ježíš dostává jasné požadavky, že musí s tama odejít. Now it's again a very complicated situation. The disciples are afraid. The people in the village are angry. A opět Ježíš je v pořádné šlamastice, protože učedníci mají strach, lidi z vesnice jsou naštvaní. There are only two people that are happy. A jsou jenom dva lidé, kteří jsou tam šťastní. The ones that were demon possessed before and now they are sane, they are healthy. A ti dva, kteří byli dříve posedlí démony a teď jsou konečně Everybody else osvobození. Is in a bad mood. Všichni ostatní mají špatnou náladu. Everybody else wants to be away from Jesus. The disciples are afraid. The other people don't want to hear of him. Všichni ostatní chtějí být pryč od Ježíše. A ostatní z vesnice chtějí vyhnat. Učedníci se bojí. And the only ones that want to be with Jesus and would love to stay with him are the demon possessed that are now free. Ale ti jediní, kteří chtějí být s Ježíšem, jsou ti, kteří byli posedlí a nyní jsou osvobozeni. And they ask Jesus, can we come with you? Can we stay with you? Can you know more about you? A najednou se ptá Ježíše, můžeme jít s tebou, můžeme tě více poznávat. Now, what would you answer if somebody comes to you and says this? What would you answer? Co byste vy odpověděli, kdyby vám někdo řekl, chci poznávat více Ježíše, můžeme zůstat u vás? No, of course, come. I'm so happy. Somebody likes me today. A tak bychom řekli, no samozřejmě, pojď, konečně někdo má zájem o našeho spasitele. Jesus said, no, you cannot come. Ale Ježíš říká, ne, nemůžete teď jít se mnou. This is the most unexpected answer from him. A to je odpověď, kterou bychom téměř vůbec od Ježíše neočekávali. You cannot come with me. Nemůžete se mnou teď jít. I have something else for you to do. Já mám pro vás teď úkol, jiný úkol. Now, they also were not very happy when Jesus came, but now they're happy. They also changed from sadness to happiness. Oni nebyli také ze začátku moc šťastní, že Ježíš přišel, ale teď jsou šťastní. And as those two disciples we talked before that went to do something, Jesus wants these two demoniacs now free, healthy to do something. A tak jako po těch dvou učednicích, kteří ho doprovázeli do Emaus, a Ježíš něco chtěl, tak teď také dává úkol těm dvěma posedlým, a aby pro ně něco udělali. So he doesn't let them come with him. Nedovoluje jim tady, aby s ním se vrátili. But he tells them to go back into the village that just rejected him. Ale říká jim, běžte zpátky tam domů, do té vaší vesnice, která mě teď zavrhla. And tell what happened to them, how they were healed. A řekněte jim, co s vámi udělal Bůh, jak jste byli uzdraveni. But they have so little to say. They have only one experience with the Lord. Ale oni mají tak málo, co mohou o něm říct, když zažili s ním jenom jednu zkušenost. How can you send somebody to talk about Jesus when they only met Jesus a few minutes in their life? Jak můžete poslat někoho, aby evangelizoval a pracoval pro Krista, když s ním strávil pouze pár minut? However, those few minutes changed their lives. A přesto všechno, těch pár minut změnilo jejich život. So that means they had a lot to say. To znamená, že měli hodně co o čem vyprávět. In fact, they didn't need to say anything.
Ve skutečnosti oni ani nepotřebovali nic říkat. Only seeing them sane was enough for everybody to understand that something drastically happened. Jenom to, že oni ho viděli, jak že oni viděli ty dva dříve posedla, jak jsou nyní uzdraveni, už to bylo silné svědectví o velkém zázraku. Okay, so this is the second time somebody meets Jesus and leaves from eating with Jesus totally changed. A tak to je podruhé, co někdo potkává se s Ježíšem a po setkání s ním je totálně změněn. And the third person we want to talk about that also had a meeting with Jesus and left changed. A třetí osoba, která také se setkala s Ježíšem, ale odchází celá změněna, is by the well where Jesus met this lady. Je u studny, kde Ježíš se setkává se Samaritánkou. She doesn't really have a name in the Bible. We only know the woman from the well. A ona nemá nějaké konkrétní jméno, víme jenom, že je ze Samaří a že byla u studny. And we know a little bit about her life from the story. Malinko o jejím životě můžeme vyčíst z toho příběhu. She definitely was not a saint. Určitě nebyla nějaká světice. I haven't seen in any churches or any vitrarium or any kind of saint picture with this lady. Já jsem tady tuhle tu ženu neviděl nikde mezi svatými na obrázku. Because she had a doubtful reputation, she had a complicated marital life. Protože její pověst byla velice otázná a její manželský život také. And this is why probably she comes to the well when nobody is around. A proto přichází ke studni v pravé poledne, kdy tam nikdo v tom největším žáru nechodí. But when you don't want to meet anybody, that's exactly the time when you might meet Jesus. Ale když nechcete se potkat s nikým, tak to je právě zrovna ten čas, kdy se můžete setkat s Ježíšem. So in the moment when you prefer to talk to nobody, that might be the moment when somebody else wants to talk to you, and that is the Lord. A možná, že tehdy, když nemáte chuť s nikým mluvit, no, tak je to někdo, kdo s vámi mluvit chce. A tím někým je Ježíš. In the dialogue with the Lord Jesus, which we find in John chapter 4. A v rozhovoru, kde Ježíš hovoří s touto ženou u Jana ve 4. kapitole. She is one of the few people that hears directly from the Lord about who he is. Ona je jedním z mála lidí, komu Ježíš naprosto otevřeně řekne, kým on je. He tells her directly that he is the Messiah. On jí řekne na rovinu, já jsem ten Mesiáš, na kterého čekáte. And he didn't do this very often during his ministry. A on toto nedělal velmi často během své služby. But beside telling her that he was the Messiah, ale aniž by jí vysvětloval, že on byl tím Mesiášem, he also tells her that he knows her past life. Tak jí také říká, že on zná její minulý život. But he loves her, he forgives her beyond of what happened. Ale on ji miluje a odpouští přesto všechno, co se v jejím životě stalo. Now we know from the discussion that she was not very keen, not very interested to talk about her past life, but Jesus did it anyway. Z její diskuze víme, že ona neměla veliký zájem o to hovořit o její minulosti, ale Ježíš přesto se toho dotýká. And eventually the whole discussion centers about this water that she thought she can give to the Lord Jesus to drink. A nakonec se celá diskuze stočí k té vodě, kterou Ježíš chtěl pít. Ona si myslela, že ona mu teda musí dát napít. But then Jesus used the idea of the water to tell her that he can give her some water that is more valuable than what she can give him. Ale Ježíš tu myšlenku otáčí a říká, já ti mohu dát vodu, po které nikdy nebudeš žíznit. Now the discussion might have a little more than we have revealed in John chapter 4, I suppose. Myslím si, že v té diskuzi bylo malinko více, než co je jenom stručně popsáno u Jana ve 4. kapitole. But here there is a person
that opens up her life story, and the Lord Jesus tells her how she can be saved, how she can be clean. Ale je to člověk, který jeho životní příběh je otevřen a Ježíš jí říká, jak může být očištěna. And what's why we are here in the story is what's happening to her attitude after they finish the discussion. A když jsme v tomto příběhu, tak vidíme, co se stane s tou ženou po této diskuzi. She came with some kind of a recipient to take water. Ona přichází s určitou nádobou, aby si nabrala vodu. Did she take that back? Yes or no? Vzala si ten čbán nebo ne? No, she left it there at the well and ran without it. Nechala ho tam u studny a utíká bez něho. Now this shouldn't be that unfamiliar because also the disciples in the first story left the food untouched. To by asi nemělo být až takovým problémem, protože také i ti učedníci, kteří šli z Emaus, také nechali tu večeři nedotknutou a utíkali zpátky do Jeruzaléma. So we have somebody else here that forgets for what she came. Tak tady vidíme někoho dalšího, kdo vlastně zapomíná, proč přišel. But she doesn't forget the discussion she just had with the Lord Jesus. Ale ona nezapomíná na tu diskuzi, kterou právě měla s Ježíšem. What's interesting is what she can say to the people she meets when she goes back to the village. To, co je zajímavé, je, co ona může říct těm lidem, když utíká do vesnice a oslovuje je. And we can find this when she goes back. A to můžeme slyšet, když ona se vrací. We find this in verse 29. A to je ve 29. verši. Now, if anything, she wouldn't tell the people these words unless she felt loved and forgiven. Víte, takový hříšný člověk nikdy nemůže lidem říct takové věci o sobě, dokud by necítil, že je milován, přijat a že je mu odpuštěn. Come, verse 29 I'm reading, right? Mm-hmm. Come see a man which told me all things that I ever did. Pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všechno, co jsem udělala. 29. verš. Není snad on ten Kristus? No, for one thing she was not having something nice to tell them what she ever did, because everybody knew what she did. Ona nemusela těm lidem vysvětlovat, co kdy udělala. Ona řekla, že pouze Ježíš jí řekl, co kdy udělala. Všichni totiž to oni věděli. Why in the world is she telling the people about this? A proč ona to lidem znovu připomíná? Because the phrase doesn't end here. Ta fráze, ta věta tam totiž nekončí. Is not this the Christ? Není on tím Mesiášem? And obviously they came to see whether she met the Christ or not, because she was so full of joy. A oni, když viděli, jakou velkou radost má z tohoto setkání s Ježíšem, tak to bylo pro ně tak přesvědčivé, že všichni přišli k té studni. Now, she left and she came back with lots of people joining her to see who is this person that she talked to. A tak ten její odchod najednou se obrátil ve velký příchod mnoha lidí, které ona oslovila, protože měla tento zážitek s Ježíšem. So let's draw some conclusions here tonight and find out what is common between these three cases of people that have met Jesus. A tak abychom z toho udělali závěr. Co ti to tři lidé, kteří se setkali s Ježíšem, mají společného? It's very simple. The people from the road on the Emmaus, they knew about him, but they don't know that he is there talking to them. Ti učedníci, kteří šli na cestě do Emmaus, oni věděli o Ježíši, ale nedokázali rozpoznat, že je to on, kdo k ním hovoří. In the other two cases we have to deal with people that were unknowing about the Lord Jesus, but now they discovered something about him that made them interested. V případě těch dvou posedlých, to byli lidé, kteří o Kristu nic nevěděli, ale když se s ním setkávají, je to totálně změní a mají plný zájem ho následovat. What is though common for all three? What changed so big in all three cases when they met Jesus? Co je společného ve všech těch tří příbězích, kteří se setkali s Ježíšem? They all three were sad and
tired and not wanting to see anybody, probably. Všichni ty tři případy, to byli lidé, kteří byli zoufalí, kteří byli unavení, kteří byli znechucení a vůbec s nikým nechtěli hovořit. In all three cases though, they fall suddenly in love with the Lord Jesus and they are full of joy. They cannot contain their happiness and their joy after they meet him. Ve všech těch třech případech Ježíš úplně změnil jejich srdce, byli naplněni radostí a všechen ten jejich zármutek zmizel. And all of them become sudden missionaries just because they talked to the Lord Jesus. A ze všech z nich se stali okamžitě misionáři, protože nemohli skrýt ve svém srdci to, že hovořili s Ježíšem. In fact, even if they don't want to, in the second case, the healed people, they listen to the Lord Jesus joyfully and knowing very little, they become missionaries for their village. A dokonce i ti dva posedlí, i přesto, že věděli tak málo o Ježíši, se stali velmi efektivními misionáři pro celé to okolí, protože později oni přijímají Ježíše, když k ním přichází. So something happened that drastically changed their life when they meet Jesus. They become full of joy. Něco se stalo, co drasticky změnilo jejich život, když se setkali s Ježíšem. Byli naplněni radostí. Wouldn't you like to be full of joy because you met Jesus? Nechtěli byste, aby to byla skutečnost vašeho života? Že se setkáte s Ježíšem a přetékáte radostí? Well, we have to take time and seek him and he will be found. Víte, a na to, abychom ho nalezli, potřebujeme si udělat čas s ním. But there are many accounts in the Bible, not only these three, when people are asked to be quiet, to be calm, to say nothing about the Lord Jesus, and they just cannot stop. Víte, mnohokrát se v Bibli nachází případy lidí, kterým je říkáno, mlčte a nic o Ježíši neříkejte, ale oni prostě nemůžou si zavřít tu pusu a nemůžou mlčet. Remember the disciples when they were talking to the crowds after Jesus resurrected and they were just there among the people and the healed one was there that was at the gate and they were taken and arrested because they talked too much about Jesus. Vzpomínáte si na Petra a Jana, kteří hovořili tolik o Ježíši, kteří uzdravili toho chromého a byli uvězněni a dostali 30 rán a bylo jim zakázáno mluvit o Ježíši a stejně o něm stále hovořili. What did the judges tell them? Co jim řekli ti soudcové? Didn't we tell you never to mention his name? Don't talk about him anymore? Stop about this whole story? Co pak jsme vám to neřekli? Že o Ježíši nemůžete mluvit? Že celý ten váš příběh nesmíte vyprávět? And they are unable to stop. They can tell them, you can do to us what you want, but we cannot stop. A Petr a Jan říkají, můžete nám udělat, co chcete, ale my nemůžeme přestat o něm mluvit. It might cost us some punishment, some beatings, and they did spend the night in jail. Možná, že nás to bude stát nějaký trest, nějaký bičování a možná strávíme čas ve vězení. But we cannot stop talking about what he is and did for us. Ale nemůžeme přestat hovořit o tom, kým on je a co pro nás udělal. We have to deal here with this joy that happens to somebody that has met the Lord Jesus and he changed his life. A dnes musíme hovořit tedy o někom, nebo jsme hovořili o někom, kdo potkal Ježíše a způsobilo to v něm takovou radost, že mu to totálně změnilo život. And this happened over and over and over again when people have met the risen Savior since then till today. A to se stává dnes a denně u lidí, kteří se setkávají s Ježíšem. And the world will be seeing this kind of situations again. A svět takovéto situace uvidí znovu a znovu. Because meeting Jesus does the same thing for somebody, it fills him with joy. Protože to, že se setkáte s Ježíšem, to vás změní na pořád. To vás naplní radostí, která je nepomíjitelná. Maybe if our life is sometimes a weak experience and a tired walk for this life, we need to meet Jesus.
Možná, že když jsme ve svém životě unavení a možná, když naše zkušenost s ním je slabá, potřebujeme právě tento zážitek a znovu se setkat s Ježíšem. We can meet him again, if we need to, every new day. A to krásné privilegium, které máme, je, že můžeme se s ním setkat znovu každý den. He never gets tired of us. Víte, on nikdy není z nás unavený. But every morning he waits for us to take our Bible, go on our knees and seek for him so we can have a heart full of joy. Ale každé ráno ona na nás čeká, a abychom vzali jeho slovo, abychom klekli na kolena a abychom ho hledali v radosti. One thing is certain if we meet him. Jedna věc je jistá, když se s ním setkáme. We will tell others about him. Budeme ostatním o něm vyprávět. If we don't have to tell anybody anything about Jesus, that means we haven't met him that day. Pokud nemáme, co bychom lidem o Ježíši řekli, tak jedna věc je jistá. My jsme se s ním vlastně ten den ani nesetkali. We have still to go back on our knees and try to find Jesus. Stále ještě potřebujeme hledat ho na svých kolenou. When he works in our lives, when he shows his presence through something that he's answering for a prayer, for example. Abychom viděli, že on v našich životech je živý, že odpovídá, že s ním můžeme komunikovat. We will have a story to tell. A když toto budeme prožívat každý den, budeme mít mnoho příběhů, které budeme moci vyprávět. We will have enthusiasm in our heart when telling about him. Budeme mít v našich srdcích radost, když budeme o něm vyprávět. We will not mind what the story about us will be as the lady and as the healed people, what will be about us doesn't matter anymore. Už nebude tak důležité, jaké ruiny jsme byli, ať už to byla ta sedmkrát obdaná žena, anebo ti dva posedlí démony. To už nebude mít takový význam, čím jsme byli předtím. Nice or not so nice, my image in the story about Jesus will not matter. Ať jsme krásní, malí, hubení nebo tlustí, naše image nebude mít ten hlavní význam v tom příběhu s Ježíšem. Because people won't be interested in our story, but in what he did from our story to bring us out of the problem. Protože lidi nebude zajímat naše minulost nebo náš stav, ale to, co Ježíš z těch našich ruin dokázal poskládat. Now, did the Lord answer any prayer for you this past week? Můžu se zeptat, jestli Pán Ježíš pro vás odpověděl v minulém týdnu nějakou modlitbu? Did you ask anything that you needed and he fulfilled it? Prosili jste ho o to, co jste potřebovali, a on vám to naplnil? If he answered a prayer for you this week. Pokud on pro vás odpověděl modlitbu tento týden? I'm sure you wanted to tell somebody. Určitě jste to chtěli někomu povyprávět, jakou radost to přineslo do vašeho srdce. That is the real joy. Protože to je ta skutečná radost. When you have something new to tell about what God does in your life, even if it's a small thing. Když máte něco nového, co chcete říci, co Pán Bůh udělal ve vašem životě, i když je to maličká věc. It might seem small, but when God touches your life, it becomes big. Může se vám to zdát malé, ale když Bůh se dotkne vašeho života, tak se to stane něčím velkým. He answered your prayer. That's always nice. That's always something you have to tell in a story. Ježíš odpovídá na naše modlitby. A to je něco fascinujícího, co jsme viděli ve všech těchto příbězích. That is the joy that all the disciples of Jesus have the privilege of experiencing. A to je ta radost, kterou máme přednost prožívat, když se staneme Ježíšovými učedníky. As we close tonight and we continue the Sabbath hours. Tak jak dnes chceme uzavřít toto zamyšlení. Let's ask the Lord Jesus to give us the opportunity to have encounters, meetings with him more often. Prosme Pána Boha, aby spolu s ním jsme mohli mít setkávání a mohli s ním si povídat daleko častěji než doteď. Because then we will have something to tell to others. Protože potom prožijeme tu nekonečnou radost ze setkání s ním, která bude tryskat ke všem ostatním kolem nás. In fact,
we would probably not be able to stop telling it to others. Nakonec zjistíme, že nemůžeme přestat o něm hovořit. Because joy is you have to say something when joy fills your heart. Protože když někdo naplní vás radostí, no tak o tom musíte povídat, prostě nedá se to zastavit. Joy is overflowing the hearts of people that have met Jesus. A radost je právě tím ovocem Ducha Svatého, které přichází ve chvíli, kdy se setkáváme s Ježíšem. Let's meet him more often, so we have to tell something more often to others. Tak dejme mu šanci a snažme se s ním scházet daleko častěji, abychom měli také co druhým o něm vyprávět. This will bring happiness to our hearts. A to znovu zpětně do našich srdcí přinese radost. Because joy is contagious, it will also bring glory to him. A protože radost je něco, co je nakažlivé, tak to potéžmo potom přinese také druhým radost a slavu a Pánu Ježíši. May God help us to do just that. Kéž nám Pán Bůh v tomto rozhodnutí pomůže. Amen. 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 Dear Lord Jesus, drahý nebeský Otče, we thank you so much for the fact that we all can talk to you and we can meet you. Děkujeme ti za tu milost, že můžeme hovořit s tvým synem, Pánem Ježíšem, že se s ním můžeme setkávat. Thank you that when you meet with somebody, the heart turns from sadness to full joy. Děkujeme ti, Pane Ježíši, že když se s tebou setkáváme, tak naše srdce se ze smutku mění v radost. It's a deep experience that most of us probably have had in the past. A je to hluboká zkušenost, kterou jsme, Pane, zažili v naší minulosti. But sometimes it's so long since we had a prayer answered. Ale někdy už je to tak dávno, co naše modlitby byly vyslyšeny. We want to live through this again and again. A toužíme, Pane, to prožívat ale nově, znovu. Help us to seek you with our problems, with our questions. Pomoz nám, Pane, tě hledat v našich problémech, v našich otázkách. With our sorrows, with our mistakes. V našich utrpeních, v našich chybách. Even with our life that is not a nice story to tell. A i v těch našich ruinách a spackaných životech, které nejsou zrovna to nejhezčí, co bychom měli vyprávět. We can tell it to you in prayer every time. Děkujeme ti, že se tím můžeme se vším svěřit na modlitbě i s každým naším selháním. And after meeting you, our life will never be the same. A poté, co se s tebou setkáváme, ty náš život proměníš, že už nebude stejný. Thank you so much that you are always open to listen to our prayers. Pane Ježíši, tebe chválíme za to, že ty jsi vždycky otevřený slyšet našim modlitbám. And as people talk to you when you were on the earth. A tak jako s tebou hovořili lidé, když jsi chodil tady na zemi. We know you are a loving, kind, heavenly Father that listens to our prayers. Víme, že ty jsi milující a laskavý Bůh, který naslouchá našim modlitbám. And in the quiet hours of the Sabbath, we wanna talk to you, we wanna meet you. A v těch tichých hodinách této soboty, Pane, toužíme s tebou hovořit, toužíme se s tebou setkat. Help us, dear Lord, to do just that. Pomoz, drahý Otče, abychom mohli dělat právě toto. In your name we pray and we thank you. Ve jménu Ježíše Krista ti děkujeme. Amen. Amen. Amen.